že se můžu teleportovat, že jo? Tak, teleportujem se sem. Já můžu se teleportovat kam chci, že jo? Jdem na flash. Jdem se učit flashe. Tady ty flashe jsou jednoduchý, jo? Čete, tyhle se můžete v pohodě učit. To jsou jednoduchý flashe, tyhle. Tyhle jsou ty malinký. Jo? Tady jsou ty větší. Který jsem zrovna posral. Moc se toho tady nepoužívá, třeba pro ADčko se toho moc nepoužívá tady. Tady ty zdi. Ale pro asasíny se tohle hodně používá, nebo pro tanky, aby když tady jsou lidi, tak pak vy na ně flashnete a je to boom. Tady si takhle uděláme triangle pro bobečky. Ty kytičky by měly být vaše, nebo prostě nějaká věc by měla být vaše, že vám to prostě pomůže. Jo? A jsem si třeba jsem si jistý, že když se tohle naučíte, tak vole v tom vašem bronzu, nebo co to je, tak ty enemy nepřátelé to vždycky failnou. Jo? A je to jednoduchý se to naučit. Podíváme se, kam můžeme skočit, jo? Tady tenhle odsaď, to je jasný, jo? Ale podíváme se, jestli se můžeme skočit odsaď sem. Protože já vždycky, když se dívám na LCS, tak ti hráči vždycky běží sem, protože ten spot znají. Vždycky. Jo, ale tady ten practice tool je od toho, aby ty ses naučil, že třeba tady se dá třeba flashnout taky. Jo, třeba se nedá, jo, třeba nedá se flashnout. Jo, třeba se to nedá flashnout. A tady tenhle flash to vám zajišťuju, že ty bronzáci to vždycky zposerou. Vardy. Jo, to jsem chtěl vyzkoušet. Čete, tady je taková dobrá lokace na Vardy. Tadle se naučte. Protože většinou, co já vidím lidi dělat, je to, že oni prostě přijdou sem a takhle zavardí. A tam třeba čeká jungler a skočí na ně. Takže od tady tohohle šutru prostě. Jo, to vám pomůže strašně moc, takže vemte si příklad toho, že třeba příklad téhleté Vardy je, pušujete Linku, jste blue side, jste to, co jsem já, jste blue side. Pušne miniony, jo, schválně. Bojíme se, že máme zavarděno. Většina hráčů udělá tohle, přijdu takhle na Linku a jde takhle zavardit. Musím se přiznat, že i já jsem to dělal, jo. Místo toho, aby to udělali, tak prostě budou hitovat věž a přijdou sem k tomu šutru a hodí to sem. Čekuj. Tuhle distance jsi ušetřil. Přijdu sem, já si to musím zapamatovat. Jo? A jedu bomby. Prostě pušu, přijdu sem k šutru a mám Warda. Tady je to o klikách, jo? Ti nejlepší hráči dělají co nejmenší kliky. Sledujte, jo? Vidíte moji postavu? Klikám takhle malinko. Takhle klikají nejlepší hráči. Úplně miniaturně. Já třeba klikám takhle, jo? Takhle. Lepší hráči dělají tohle. Že úplně, že mají úplně miniaturní grip a úplně takhle, úplně, chápeš? A pádem, když takhle chodí, tak dělají tohle. Sledujte, jo? Že prostě klikaj a díky tomu jde skillshot na ně. Když na tebe skillshot a ty klikáš takhle, jak bronzák. Jo, jsem bronzák, unu všemu. A klikáš takhle, jak debil, tak když na tebe skillshot, tak ty odsaď sem, když máš tu myš tady, řeknu seš tady a máš myš tady, tady, a jde na tebe skillshot, tak ty co musíš s tou myší udělat je, ty musíš, a chceš uhnout doprava, ty musíš udělat tohle. Než uhneš. Takže to trvá strašně dlouho, než ty z jedné strany na tu druhou stranu pohneš tou myší. A trvá to dlouho na to, abys prostě uhnul. Když děláš tohle, tak když na tebe jde skillshot, tak úplně faker movement, jo. Úplně uhneš všemu, protože ten pohyb odsaď sem je tak mnohonásobně menší a rychlejší, než ten pohyb, co děláš ty, když jsi bronzák. Tak jo, čete, sledujte, tohle je úplně příklad toho. Já vám, jak teda vám můžu jít attack speedu. Jo, když máš hodně attack speedu na AD, sleduj, co uděláš.
Jo, ty se skoro nepřestaneš hejbat. To musím naučit samozřejmě, ono to není zase tak jednoduchý, jen tak z ničeho nic si na to zvyknout, ale... Sleduješ, jo? Vidíš to? Až je úplně ten... A ještě to můžu udělat rychle, ale já mám pomalou myš. A. Tak, ještě jednou. No je to těžké. Já to můžu udělat ještě rychleji, než to udělám teďka, ale moje ruka nestíhá. Sotva se zastavuju pro auto tak. Je to fakt těžký na ruku. Ale když jsem měl zraněný zápěstí, tak je to prostě hra. Okay. Čete, čau. Musím jít.